jsem jednou tady byl a ukázal si nějaký fotky, ale myslím, že byly jiný než tyhle naštěstí, takže. Kdo tady byl předtím, tak jsem si už to stejně nepamatujete určitě, co jsem ukazoval, ale to jsou, tohle jsou jako nový výběr, je to na moji výstavu v Izraeli, která bude 24. tohle měsíce. Tam letím a vybrali si to, já jsem to teda necurated, vybral to nějaká paní z mý prezentace na mým webu a nazývá a ta celá, jako ten, ta celá kolekce jiný fotografie, to jsem, tam jsou, se jmenuje Guarded Spaces, to znamená hlídané, jak se přeloží Guarded Spaces? Prostory. Hlídané prostory, no. Takže já vám ukážu tohle. Pak by tam měl být ještě jeden cyklus mý výstavě v Českých Budějicích, která je 4. května a jmenuje se Glimpses, ukamžiky. A jste tam všichni taky vítaný v galerii, jak se jmenuje ta galerie tam? Od Škody, taková městská galerie. V Budějovicích. To je kousek od tady, ne? Budějovice. No není to tak daleko. Co? A víš tam tu galerii, to města Budějovic, neznáte vy. No a to najdeš na internetu určitě. Takže začneme, jo? OK? Tak tohle si vybrali. No. Tak tohle je fotka ze Zimbabwe, kde jsem byl na... kterou jsem proplouval, teda na řece Zambezi. Což byla dobrá, výborná cesta, protože my jsme udělali cestu ze Zambezi, která vyvěrá nad Angolou. Pak jsme jeli přes celou Angolu, Zambii, Zimbabwe, až do, když se Zambezi teda vlévá do Indického oceánu. Byla to hrozně zajímavá cesta, protože tam nejsou cesty, takže jenom po té řece, po té vodě se tam dostaneš do těch vesnic a my jsme tam vlastně jeli jako antimalária. World Food Program nám ty jako umožnil, jeli jsme tam na člunech, na fokovacích. A to bylo to asi, já nevím, člověče, 3 neděle snad. A taky jsme se občas zastavovali a rozdávali jsme tyhle sítě proti moskytům a dávali jsme jim nějakou takovou osvětu, jak se chránit proti malárii, protože většina jako lidí, který tam malárie zabíjí, šíleně moc lidí, to si moc lidí neuvědomuje. Takže tyhle lidi, jako tyhle vesničani, aby se protektovali. No. A to je jenom jedna fotka, kterou ona si ta paní vybrala. Takže ani není na tom. Tohle to je fotka, kterou jsem dělal v Burmě, ne v Burmě, v Malázii, na filmu, který se jmenoval Beyond Rangoon. Hrála tam tato slečna Patricia Arquette, možná některý znáte. A bylo to o chuntě, jaký honějí po Burmě, jako takový politický film. Zajímavý. Tohle je vězení ve Venezuele. Tam bylo prostě po tom celém vězení, to bylo Maracaiba, tam se udávaly různý věci. A bylo tam asi takhle vody, jo. Po celém tom vězení, takže ty vězni spali ve vodě. Sice byla teplá, no, ale bylo to jako dost strašný. Tohle jsou... To je ze story Gazaris, Gazalin people, který tahle ta refinery, která je za nima tady, za těmi klukama, se dostala do podzemí jako, a asi 3 metry diesel. Jo. Takže tyhle ty děti a ještě jiný lidi udělali díru a tu ten diesel vysávali z té země. Co? Halo?
Jaký výkřik jsem tam slyšel. Mohu vyhodit? Co? Mohu vyhodit? Ne, ne, zeptej se, co chce. Co říkal, já ho neslyšel. Tazaris. Někdo hledá cestu. Někdo hledá cestu, ok. Takže tohle jsou ty Gazelin people, se jim říkalo Gazaris. A žili prostě mezi benzínem. Tohle je fotka Willem Dafoe, který, ale jako, je to takový jako, všechno je to takový jako okolo toho, ty guarded spaces, jo, takže to je tam, ani vlastně nejde o tom, kdo to je, jo, jenom ta image, je to prostě takový náznak to jako self-incarnation, jo, takový náznak to, ty, jak bych to řekl, je to náznak jako uvěznění nebo vlastního bla bla bla. OK? Tohle nevím, proč to vybrala. To je z Sierra Leone. To jsou Bloody Diamonds, krvavé diamanty. Jsem dělal story tam. Tady je ten diamond. Že oni, když měli tyhle malé diamanty, tak aby je nestratili, tak si je dávali do úst. A pak tam jako samozřejmě byla ten, to určitě víte, většina, když ty povstalci tam sekali ruce těm domorodcům, aby nemohli volit. Jo. Takže třeba tady byla vesnice lidí, který neměli ruce a tak dále. Tragédie. Tady to je šéf těch lidí, co měli usekaný ruce od těch rebelů. Pak je ten šéf. Tady jsou Bloody Diamonds, tady jako je dolu jihu. To bylo taky v Sierra Leone. To je ten pit. Taky Sierra Leone. A tohle jsou je pan Sunday v Polsku v 70. letech. Tady to jsou heroin smugglers v Shan State na hranicích Burmy. Golden Triangle, to určitě znáte. Zlatý trojúhelník, Čína, Thailand, Burma. Jo. Tady to jsou ve vězení. A sedí tam třeba 6 hodin v téhle pozici Lotus, jo, což je takový cages, jo. Je to prostě dost kruté. Sám bych vydržel tak 3 minuty asi v tomhle pokleku, no ale já nejsem Aziat. Jo. Většinou to byly triads, ty smugglery si používali ten gang triads, který smugglovali heroin, jo. Který pašovali heroin, tak to jsou ty pašeráci, který byli chyceni. Tohle Černobyl, to je hřbitov, helikoptér, takových těch radioaktivních, který oni se snaží vlastně recycle at this point, protože jdou jako snaží si ty radiaci z nich dostat a prodat to novak na free market, což já nechápu, jestli to zvládnou. Takže v Černobylu je hodně, je business, že? V Černobylu se stal business a je tam hodně těch recycled companies. Ale taky guarded spaces, jako říká to samý. OK? Tohle je taky Černobyl, to je ta jejich fun zone, jako merry-go-round. Ta byla dřív hrozně radioaktivní, ale teď už tak moc není. Když jsem byl v Černobylu poprvé v roce 96, tak ten můj průvodce Jurij mi tam vzal, ani tam sám nešel do téhle fun zone, nechal mi tam asi 3 minuty, no, protože to bylo tak jako žhavý, teď už to tak žhavý není. Taky Černobyl, tam byly taky ty opuštěné vesnice, pak tam byly radioaktivní rudoarmějci, sochy rudoarmějci. Taky Černobyl, to je škola. Pripjať, což bylo to je opuštěné město, kde žilo asi 50 000 lidí.
A oni to museli evakuovat, jo. A teď už je tam jenom, teď je to jako v té exclusion zone, kde nikdo jako nemá být, jenom pár inženýrů a tak dále, no. Tak to je to. Je škola. Černobylo. Taky. Tohle jsem fotil v Iráku, když po invazi. To byl první sermon muslimů, šiájc, který byl dovolený jako za Saddama Husseina, který byl sunný. Ty šiájci nesměli mít public prayers, ja? Tak to byl první. Já jsem Basra, tak tam jsem ho fotil. Tohle jsem pracoval pro Red Foundation, najmul mi, jak se jmenuje, Bono Wax, který tam udělal tu Red Foundation a dával drogy do Afriky, aby prostě, aby tyhle lidi, kteří měli AIDS, aby mohli přežít, jo. Tak tuhle babku si jel. Já jsem tam teda mě najmul, abych tam jel fotit ty portréty těle lidí. Pak jsem se tam za 40 dní vrátil, jo. Když už byli na tomhle programu. A někteří zemřeli, někteří se ztratili a tato baba slousla asi 5 kilo, 10 kilo, bylo, to dítě jí zemřelo. Že? A pak měla další, který byl AIDS free. To bylo takový success story. No. Tady taky. Udělal jsem ty potrady těch AIDS victims, který šli na ten program Red Foundation. Víte Red Foundation? Slyšeli jste někdy o Červený Foundation? Ten. Tohle je ta fun zone, Pripyat. Tohle je v Iráku, voda. Přijela voda, to nevím, proč to tam ta paní dala. Tohle je trošku, tak je dobrý. No. Tohle je Galapagos. Tohle jsou hukos, tomu říká, ve španělství se jim říká hukos. A to jsou night owls, jo, to jsou sovy, noční sovy se jim říká. A oni chodí do těch dolů a tam kradou ty minerály. Jo. A pak je, jako pak je oni vojáci, blablabla, bla, bla, a zatýkají. Jo. Tak já jsem na tom dělal story. Tohle je fotka z Konga, kde jako ty chráněný zvířata, tyhle pygmí většinou to lovějí, aby zásobovali ty dřevorubce v pralese. Takže je to prostě against the law. To je market, kde prodávají tyhle ty lovený zvířata, který by neměli lovit. Tabáko, Zimbabwe. Tohle je malária, nějaký tmavý. To je nějaký tmavý, nevím, tam už nic není. A teďka přijde ten jako druhá výstava, která bude v Budějovicích. Jmenuje se to Okamžiky. Glimpses. Tak je to taková jako víc abstraktní věc. Tohle je fotka, kterou jsem udělal. Vůbec ani nevím, kde je člověče. Počkej, jsem se přemýšlel. Jo. V západní Africe. Si nepamatuju tu zemi, ale tohle zvláštní země, kde nebyla vůbec elektřina. Jo. Takže to jenom jeden hotel, generator. Rozumím? Takže celý město bylo ve tmě. Dobrý, zajímavá země. To je při cestě po Americe, takže to jsou jako víc abstraktní věci, které jsem vytáhl teda z mého portfolia. Tohle je Auschwitz, to jsou vlasy. Osvětím. Tohle je republikánská konvence v New York City. Tohle je Liv Taylor. Tohle je Kaspický moře, Azerbajdžán.
Kambodža. Pyramids, Egypt. Černobyl. Taková sudkovská fotka. To je můj kamarád přes okno. Taky v Černobylu. Tohle z Iráku. To jsou výbuchy jako min, jo, tohle. Zajímavá fotka pro mě. Teda. Pakistán. Filipíns, Jolo, kde se odehrává válka. Krutá válka mezi jak se jmenují ty, takový ty Al-Qaida affiliate, rebelové, který unášejí lidi, pak jim občas sekají vlastně hlavy a tak dále. Na Island Jolo. Tohle taky, to je akce, kde jsme jeli honit Abu Sayyaf, což bylo jméno toho hlavního tam, toho vůdce. Tak to měli vykoumaný, když se Abu Sayyaf, ty jeho díl, se bude pohybovat přes džungli. Tak v noci jsme tam jeli. A já jsem samozřejmě měl jetlag, tak jsem usnul, začal jsem krápat. Takže zase šli zpátky, protože jsem to všechno posral. Bylo dobrý, tak šli druhý den. Dobrý. Ale nakonec chytili, já jsem potkal, já tam nebyl. Nakonec jsem potkal toho vojáka, co prostřil Abu Sayyaf Vejpůl, jo, na lodi. Takže jako unfortunately, jeho tělo spadlo z té lodi do vody. Potopilo se, vzhledně tam jenom nohy. Takže oni nemohli, jako ty domorodci nevěřili, že to je Abu Sayyaf, protože tam byly jenom nohy, nebyl tam ten druhý trup. No, smůle, OK? Tohle je, asi nikdo nesměje, ty vole, to je zajímavé. Tady to je zase ten, ty AIDS, Zambie, jsem fotil po Red Foundation. Tady to je Beirut. Tam byl za války a tady oni, jako, kdo zná válku, tak že, když se bojuje, tak oni, ty lidi, co tam válčejí, si udělají vlastní dveře, aby mohli probíhat těma domama, aby se nemuseli vystavovat ven nějaký střelby a tak dále. Tohle je Irák. To je, tady jsem spal vždycky, jsem se šel vždycky vychcát. Tady byly všude miny. Protože já jsem tam spal ve svém autě, že? Takže to je Irák a tady se táhne ta... To tam Saddam zapálil ty ropný pole. Tohle je muslimka v Americe. Série, kterou jsem udělal. Moc není dobře vidět, ale tady je Statue of Liberty. Tohle je Abu Ghraib. Víte, co to bylo Abu Ghraib? Někteří? Abu Ghraib bylo takovýto neslavný vězení v Iráku, kde vlastně americký vojáci mučili tyhle ty Iráčany. To jako někteří o tom vědí. Že? Tak tohle je Abu Ghraib. Půjde taky na té výstavě. No tohle to si vyžádal Michael Škoda, který kurejčuje tuhle výstavu. Ta fotka se mu líbí. To je na Galapágách a ta stopa je od ještěra, který tam projel. To je jeho ta stopa. To. Okay. Tohle taky je Zambia. Tohle to je řeka Zambezi a ta Algi, tohle je známá, jsem fotil tady v Lednici na přechodu do Rakouska bývalém. To je Irák zase, stopy v tom, že tanky, ty jsou utečenci z Basry a tak dále, to je za invaze. Tak to je všechno. Budu ukázal dál, ale...